Tak pojď, jdeme, pojď, zaber! Pojď, jdeme! Pojď, jdeme, šlapej, dobře jdeš, pojď! Pojď, šlapej a dejchej u toho, dejchej! Tak a jdeme dolů, pojď! A to musí cupitat, pojď! Pojď, jdeme! Zrychlí to! Zrychlí to, pojď! Pojď, zaber! Tak a pojď! A dělej! Běž! Dělej! Pojď, zaber! Pojď! Polož! A pojď, bouchej! Musíš to zrychlit, pojď! Pojď, zaber! Pojď, a dělej, pojď! Zrychli to! Pojď, zaber! Pojď, utíkej, pojď! Musíš to zrychlit, pojď! Tak pojď, zaber, to je ono, pojď, dávej, pojď. Pojď, kužel a pojď, jdem, rozběhni to. Pojď, pořádně, ještě, pojď. Pojď! Ještě! Tak, odlož. A jde motej. Pevný základ. A pojď, jdeme, pojď! Pojď, zrychli to, pojď! Pojď, super! Pojď! Pojď, zaber, pojď! Musíš, pojď! 5 metrů, pojď! 2 metry! Metr, jsi tam. A pojď na tu mrchu, pojď, rozběhni to. Pojď, zaber. Musíš. A pojď, šlapej. Rovně. Toč. Super. A pojď, šlapej. Rovně, trošku tam. Pojď, dobrý. Toč. Odložit. Tak a pojď, rychle, zaper, dělej!